stalovci duchů. Duchové si vybírají slabší kusy. Jednoznačně. To je ta temná strana. Ho takzvaně posedne, jako nemá bělmo zvrací třeba hřebíky. Ti démoni, jo, nevyslovuje se nikdy, jejich jména Ahoj. se nevyslovují na hlas. Kdo se víc bojí, tak je snadnější obět, není to legerace. Zlá entita už je prostě démon. To byste nechtěl vidět. Pro na maso? Entity teda vidí do budoucna. Zrcadlo je cesta. Oni se vám snaží něco říct? Dokoliv tam přišel, měl problém. Bylo vidět taková tmavší postava. Čím to že se entity projevují především v noci? A když vám těžká postel popojede o dva metry, tak už to není legerace. Já tančím, protože se těším a mám radost, že můžu poděkovat našemu partnerovi, kterým je Velo. Nikotinové sáčky. A děkuji taky vám, že tenhle ten díl dokoukáte. A jestli ne, tak se ho stejně nevezme. Dobrý den při sledování či poslechu Easycastu. Naším dnešním hostem je Jaroslav Drábek, člen skupiny EPRB 777 Pane Drávku, dobrý den. Zdravím taky. Já se musím zeptat úplně na začátek, zmínil jsem tady tu skupinu, ale nezmínil jsem, čím se ta skupina zabývá, Stelovci duchů. Ty sedmičky tam jsou pro štěstí? Ty sedmičky tam jsou jako ochrana, jo, jako ochrana, je 777, je výsledná trojka a trojka je Otec, Syn a Duch Svatý. Mm -hmm. Chci se zeptat, když jste zmínil ty tři sedmičky, uh -huh. je to tedy i tak, že pro vás symbol 666 je ten ďábelský symbol? No, on je, to, on opačný symbol, tady tohoto vlastně. To je, jako řekl, protipol. Jo? Protipol tří sedmiček jsou ty tři šestky, ale ve skutečnosti to jsou tři devítky. Jo? Protože výslednice je tam stejně devítka. A devítka je, znamená ego, hmota, jo? prostě takový, jakoby, všecko takové, co, co, se týče hmoty a nikoli v ducha. Tam je ten rozdíl. Co vás dovedlo k práci o lovci duchů? No tak já celý život vlastně se snažím pomáhat lidem. To znamená, dělal jsem léčitelství, teďka už je to teprve 30 let, co se tím zabývám. Jo, pomoci lidem a pak různě přes tibetský mísí a takhle, čím se taky zabývám, tak vlastně jsem se dostal tady jako tady k těm s duchovním věcem. No a pak se to rozvinulo vlastně v tu pomoc, jako bych chtěl jsem pomáhat lidem, kteří mají nějaký problémy, kterým se říká paranormální jeví nebo paranormální aktivity. No a tenkrát to bylo v roce 2002, začala vysílat vlastně společnost TAPS, jo, americká, mm. tak začali vlastně vysílat pořád se to lovci přízraků, jo. Tak jsem se na to koukal a říkám, hele, oni tam používají techniku, takže oni nejdou jenom tím, že někde zavrtí kivadlem nebo nečím, jo. Ale <coughs> používají kamery a tak, tak říkám, to by mě hrozně zajímalo, jak to je. Tak přes kamaráda, který je zběhlej prostě v té komunikaci, tou americkou angličtinou, jo, tak prostě přes něj říkám, hele, potně pomoct, já bych tam chtěl zavolat. To se ještě nevěděl, že mi to bude stát asi 2600 korun. Hovor do Pensilvánie, prostě do toho sídla. No a tak jsme pokecali teda a <těk> ptal jsem se na tu techniku a tak a říkáme, hele, nemohli bychom se nějak prostě stát vašima jako členama té skupiny a oni říkají, hele, my jsme za velkou louží, takže pro vás to určitě nemá žádný smysl. Jo, což jsem pochopil <těk> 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 tak si založte skupinu, ne? Říkám, jak by se tak mohla jmenovat ta skupina, jo. No a tenkrát kluk mě říká, hle, co takhle EPRV zkrátka? Říkám, co to je EPRV? A on říkal, no, Euro Paranormal Real Voices, jo, evropská paranormální reálné mm -hmm. zvuky nebo hlasy, mm -hmm. jo. Říkám, jo, to je výborný, tak perfektní. No, tak jsme založili v roce 2005, jo, jsme založili svoji skupinu a začali jsme jezdit po těch případech, jo. Teď manželka tenkrát e, mě z rodinného rozpočtu e, koupila infrakamery první, aby byly trošku s nějakým dobrým rozlíšením, že jo. Kolik, se zeptat, kolik, kolik tenkrát stále? <těk> tak ta sonka, ta sonka tenkrát to vyšla jen kolem asi, asi 2600 kolů nebo takhle nějak. Jo, kvalitní jako. Já se chtěl, aby to mělo dobré rozlišení, aby to mělo velkou čočku hlavně, jo, protože že jo, aby to o něčem bylo, když už ten záznam se provádí. No, a k tomu nějaký to devérko, jo, který je to součástí. No a, a pak kabeláž. Jo, kabeláž. Takže časem jsme prostě nakupovali ještě já ze svého vlastně ty kabely, jo, takže když jsme pak někde jeli nějakým autem, tak jsme se podobali nějaký noční televizi, že přijela. Jo? Protože když táhnete sebou 240 metrů kabelů prostě jo, na motarej na cívkách, tak je to jako trochu hodnička. No. no, vy zároveň, ještě než se dostaneme potom k tomu, jak vlastně to probíhá, k čemu je ta technika potřeba. Vy zároveň máte akademii, kde... Mm -hmm bych se mohl možná i já třeba stát vaším studentem a podmínka, abych vůbec mohl se stát součástí vyšetřování, tak je, že musím tři roky studovat. To mě docela zaujalo. No napřed je tam takový základní kurz, jo, kde se vybírá třeba přilásí se 20 lidí a nechám to takovým jako takovou selekcí přirozenou a takovým sítem, protože aby tam se nevyskytli dobrodruzi, jo, který prostě to zajímá jenom kvůli tomu, že chcou zažít něco. O tom to není. Jo. Takže tam je důležité, aby člověk měl respekt, úctu a pokoru. Jo? Pokud tam chybí tady tyhle ty tři věci, jo? tak většinou ti lidi potom nedokážou vlastně čelit těm úskalím, který můžou následovat, jo? jako myslím v té praxi, jo? protože když jdete vyšetřovat paranormální jeví, jo, tak to není o tom, že chcete zažít za každou cenu dobrodružství, natočit video na YouTube, jo, aby mělo co největší sledovanost, o tom to opravdu není. Jde tam o pomoc lidem, jo, to, co my děláme, takže že ti lidi mají konkrétní nějaké prostě problémy a tyto problémy se musí, jak já říkám, nějaký paranormální aktivity se musí dát rozlišit od nějakých takzvaných technických příčin, proč se to děje. Jo? Myslím tím, že... Tady odfiltrovat toho, tu reálnou entitu od nějaký, řekněme, technický vibrace nebo něčeho, co to může... Buď, nebo zavrže skříň nebo něco, že jo, a lidi zavolají, a řeknou, hele, tamhle mě vržou nám tady skříně a říkám, no, tak jestli je to starý nábytek, jo, nebo prostě dochází k pohybu a i Stavby, třeba, jo, když je dřevostavba, tak to je mi jasný, že mě by vrzat schodiště, že jo? když to bude mm -hmm. přechod z léta třeba na podzim, nebo zase pnutí, opačně, jo, nějaký pnutí materiálu a tak. Potom dál třeba spánkový paralýzí, že, který se musí odlišit od nějakých skutečných jevů, jo? protože ty jevy, když se opravdu dějou, oni mají nějaký specifika svoje, jo, to znamená, že mají nějaký <kým> Nějaké indicie, jak tomu říkáme, kdy vlastně tyto indicie se začnou projevovat jo, a vy víte, že tam je opravdu nějaká aktivita. To znamená, první indicie je ochlazení třeba v té místnosti až o nějakých 10 stupňů, jo, když je tam para aktivita. Vidění postavy v kápí, jo, černá postava nebo černošedá postava nebo různý mlhoviny a takhle. Jo, ale ne, že ten člověk by měl větší mhu, ale hmm. ve skutečnosti. A většinou říkám, no tak dobře, tak když jste něco takového třeba zaregistrovali, zkuste to vyfotit. Jo, říkám, zkuste to vyfotit, ale ne mobilem, protože ten mobil vytváří velice lehce pareidolie, jo, kdy vlastně náš Co to mozek, je, Je, pareidolie, to je vlastně, když zachytíte nějaký snímek, uděláte mobilem a protože tam je malá čočka, Jo? A nedokáže udělat to, co fotoaparát třeba s 50 objektivem, že jo? který je na stativu napevno a má k tomu důležité ještě přísvětlení, tak většinou lidi fotí třeba mobilem ve tmě. Že jo? No a pak, pak řeknou, já tam, vidím, já tam vidím lepku, já tam vidím prostě nějakou postavu. Jo? Někdo řekne, hele, ne, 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 to je čarodějnice. Každý mozek člověka si tam vytvoří úplně něco jiného. Uh -huh. A to je pareidolie. Jo, je to takhle nazvaný, dá se ho lehce, jo, tady tohle. Ježíš, tak teďka nedávno <laughs> jsem zrovna poslouchal, ano, když dám příklad, když třeba i něco vidíte v mracích, že vám ten mrak no. řekne, já v tom vidím koníčka, a vy v tom můžete prostě vidět srdíčko, kde si co si... To je to... ono, to je ono. Jo? Chápu, chápu, Ale pak jsou skutečný snímky, jo, těch není moc, já, protože vlastně se zabývám i analýzama paranormálních e, nějakých fotek a takhle, a mám na to i tým e, spolupracovníků, jo, kteří prostě fotografii, kameramani, profici, jo, potom lidi, e, co stříhají videa, jo, tak aby tam bylo poznat, že to není takzvaný fake, že jo. Protože dneska hmm. těch fakeů na internetě je tolik, jo, že člověk nestačí divit. A kolik myslíte, že asi ze 4800 snímků, je skutečný? 10%? 4 kusy. Ty, jo, takže procento. procento, no. 4, 4 kusy snímků za tu dobu, jo, kterou vlastně se tím zabývám, tak byly takový, že nikdo nedokázal vyvrátit. Jo, že jsou skutečný. Dokonce máme i e, dvě videa, kde vidíte aktivitu. Jo, jsou to videa, které jsou z kamer, když začala paranormální aktivita v jednom prostě zdravotnickým zařízení, jo, že tam někdo skutečně zemřel a začali jim tam jezdit vozejk, jim popojil a o dva metry vozejk, na kterém byly kyslíkové lahve. Tak to už není legerace. Jo. No a pak kamera zachytila vlastně na chodbě pohyb, že něco vyšlo ze zdí a zase se to vrací a takhle. Jo, takže to jsou snímky, které je možné zachytit. Jo, a já říkám, je to velice vzácný. Jo, a ve směs, dneska, když vidíte snímky, třeba co jsou z Británie, z Ameriky a tak, tak ty snímky e, jsou hodně starý. Jo? že to má to datum, může to mít třeba 60. 50. leta a tak. Jo? Dneska z této doby je to velice málo. Jo, protože Většinou, když někdo jde jako řešit nějaký paranormální jeví, že jo, tak za každou cenu chce něco zachytit a to je ten průšvih, protože vy vlastně tam nemáte být pro to, jo, ulovit nějakou senzaci, ale z toho důvodu, aby člověk prostě dokázal srovnat prostě tu situaci, jaká tam je, pomoct těm lidem, o to tam jde, jo. Vy jste zmínil, že ty projevy těch duchů můžou být třeba, že se tam ochladí ten vzduch. Jo. Proč se na ten projev? Protože ta entita, jak my jim říkáme, jo, to duchové, to je takové, oni to nemají rádi, když se jim tak říká. Jo. Takže entita, či něco, co těžko můžete identifikovat, co to je, tak vlastně dochází k tomu, že aby mohla mít nějaký projev, tak spotřebovává energii z toho prostoru. Jo? A pak může mít nějakou aktivitu. Čím vyšší aktivita, tím víc energie je spotřebováno. Jo? Mm -hmm. Čili vybijou se baterky, jakýkoliv kamery, cokoliv. Jo? Když je opravdu aktivita nějaká, tak dochází k vybíjení prostě baterií v různých přístrojích. Velice rychle. Jo? Takže vždycky člověk má sebou třeba dvoje, troje náhradní baterky, aby tomu předešel. Čili takový ten hororový uh, zažité efekt, kdy prostě, nevím, zářivky začnou problikávat a tyhle ty typy projevů, je to kvůli tomu, že ta entita potřebuje naakumulovat nějakou energii, aby se mohla projevit? Přesně tak. Jo, sbírá energii ze všeho. Ze zvířat reaguje na to hodně kočka. Jo, ze zvířat nejvíc kočka, protože kočka má tu vlastnost, že ona vidí, že jo, ona vidí tady tyhle ty pohyby, ty energie, jak ve dne, tak v noci. Jo, kdežto to pes ne, pes nemá šanci, ten nemá zrak tady na to uspůsobené. Kočka, ano. Takže takový ten štěkající pes, který štěká u dveří, furt jedním směrem štěká, štěká, nemá šance rozpoznat ducha. On, on něco cítí, ale nemůže identifikovat, co se jedná. Jestli je to soused třeba, nebo někdo, jo, nebo někdo ven, venku, protože pes zase se orientuje Čichem a má ten Čich velice dobře nastavený, takže on dokáže identifikovat někoho třeba na ulici a štěká v bytě. Že jo. Nebo jak, říká, jak se říká, že když kočka sedne a kouká do jednoho místa, jo. to tam nic nevidí. Ale když se zježí, začne síčet, jak hád a prskat, tak tam je nějaký prostě nějaká entita, jo, která je pro ní vlastně vetřelcem. Jo, takže je takhle. Tak si pořídil kočku. No, kočka je dobrá. A ona, ona má ještě jednu vlastnost a toto, že ona dokáže tu entitu jakoby zahnat. Jo, když ta entita tam je nějaká, tak ji dokáže zahnat. je není to ve všech případech. Jo, protože většinou ty entity, čím je starší, tím je zkušenější. Jo? Entita. Entita. Čili určitě známý film Duch že jo, s Patrickem Spacing, takže tam je jasný, že tam prostě on se učil. Že jo. On jako ten duch, to už není duch, ale říká se jim revenanti, neboli navrátilci, jo, že se navrátí zpátky jakoby a snaží se, snaží se pochopit, co se děje, jo, protože málo která ta duše, když odchází, protože na ten odchod má asi 54 hodin. Jo? Proč přesně 54 hodin? To je taková lhuta a kvůli tomu se dělali takzvaný, před řadem se dělá takzvaná stráž mrtvého, dneska už to není. Jo? Že s tím mrtvým nejbližší rodina celou noc zůstala prostě a držela se stráž. Někde ještě je to třeba na Balkáně, se to drží. Jo, prostě ve slovanských národech je to dost obvyklý. 54 hodin. To má ta duše lhůtu, dokdy může odejít jo, do toho světla, jak se říká. A teď, když tu tady někdo zdrží, většinou to bývají příbuzní. Jo, že už tady zdrží z nějakého důvodu, no tak pak ten portál už nemůže najít a zůstává tady. Jo? Z důvodu třeba, že chce pomoct, jako by hlídá třeba, já nevím, z rodiny třeba dědeček může hlídat svoje vnoučata. Jo, střežit je, dávat na ně pozor. Nebo e, někdo, kdo má svého blízkého, tak prostě třeba partneři, jo, odejde třeba partner, tak je schopen, když tady zůstane, tak je schopen prostě tu partnerku chránit. Jo? Svým způsobem teda, není to doslovně, jo? protože e, není, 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 možno, aby to bylo jakoby po té stránce, že by, že by, to dokázalo něco, prostě ta entita, už teď je to, jo? takže by dokázala něco jako změnit důsledně v tom životě, ale může ho chránit v tom, že ji může jakoby napovídat třeba ve snu nebo takhle, mm -hmm. jo, to jsou schopni. Takže do snu ten duch může vstoupit a projektovat vám něco, co vám může pomoct. Přesně tak. Jak ten duch ví, co je pro vás správné rozhodnutí? No, uh, oni čerpají tak jako citliví lidi za života, i oni vlastně, ty entity, jsou schopni čerpat takzvané protonace, protonační pole, jo. Břetislav Kavka, Jo, nové základy experimentální psychologie, jiné duševědné obory a výzkumy. Tuto knihu doporučuju třeba všem skeptikům si přečíst, aby pochopili, o co se jedná, protože ten pan Kafka byl úžasný náš filozof, který dokázal tady tohle to uvízt na pravou míru, protože on dělá pokusy, třeba na sto, na sto nějaký subjekt, který dělá pokusy, že uved jako do polohypnozy a oni mu říkali věci, které se ještě nestaly. A až ty věci proběhly následně, no tak mě ověření prostě, že čerpají z něčeho. Entity, informace. Entity, která vidí do budoucna? No, do nějaké krátké budoucnosti určitě. Proto třeba i za života, když pete věřcí nějakýmu, tak vám může říct maximálně na rok dopředu nějakou prognózu. Dál to nejde, jo, protože dál prostě to ještě nebylo napsáno. Jo, protože to se neustále píše. Každá duše, která je tady, každý člověk si tam zapisuje všechny informace. Proto když někdo třeba má nějaký vynález nebo nechce a řekne, já jsem to vynalezl, tak to nikdy nemůže tvrdit. Jo? Protože co když to někdo před ním chtěl realizovat a neměl na to prostředky, jo? neměl na to takový vědomosti. A ten druhý zachytí tu informaci a teď stvoří nějaký dílo třeba, jo. Takže já vždycky říkám, to je, podle toho se říká, to nikdy neříkej nikdy. To je ono. Existují osvícené duše? Lidé, kteří zkrátka mají ten dar, že cítí, že se tady na tom místě třeba něco stalo, nebo že zkrátka někde je něco nevyřešil? Určitě existují. A oni se s tím rodí. A nebo je to vlastnost, která se vám může jakoby vyvinout? Lidi se s tím rodí a postupně se vyvíjejí. To znamená, že člověk získá nějaký další informace a tím se rozvíjí. Když mm -hmm. chce, teda. Jo? Když chce, někdo tu informaci řekne, to je blbost, jo? a tím pádem si zavře takhle ty dveře, ale jenom za do té doby, než se dostane k někomu, jo? u koho to třeba vidí a řekne, já jako malá jsem měla tady tuhle schopnost. Jo, víc třeba já dělám tři celé proutkaření, jo, hledám vodu pro, a učím teda profesionálně pro hledání vodních zdrojů, studny a vrty. A to už není sranda, jo, tam se moc plést nemůžete, jako u toho. Jo. Skeptici to neuznávají, říkají, že to neexistuje, ale jako ti vrtaři by vám o tom řekli svoje, jo, že, že to je všechno jinak, tady tohle. Takže když někdo tomu nevěří, tak je nejlepší ho přesvědčit. Jo? Ale ne tím, že jak se dělají ty testy s těma krabicema, to je absolutní nesmysl. Jo? To je jako v přírodě, když ten člověk je schopen najít vodu v určitý hloubce třeba, tak si stejně ty informace bere z té protonace, tak jak informace o těch entitách třeba. Jo? To je všecko tam uložený. A když někdo třeba natočí nebo napíše výborný scénář pro nějaký film, tak kde to bere ty informace? On si je nevycucává z prstu. On zapřemýšlí a najednou mu to chodí. Mm -hmm. jo? Nebo někdo tvoří obraz třeba. Odkud budou ty informace? Jak to má namalovat? No zase z ty protonace. Existují staré duše? Ano. Velice. Velice staré. Některé můžou mít třeba nevím, tisíc let, tři tisíce let. To jsou takový ty, ten pojem, ty reinkarnace. Ale Bacha, to už není nikdy ta identická duše. Když se vám někdo vrátí, koho jste měli rád, a ten člověk prostě najednou se narodí dítě, jo, a to dítě najednou pozná dům, pozná místo, má podobné zvyky, tak vždycky je tam ta možnost, že si berete informace od někoho jiného z ty protonace, ale už to není identická duše. Duše, když odejde do toho světla, když se tam dostane, tak se stává součástí toho světla. jo? A z této obrovské prostě masi toho světla, se připočetí, početí malinká částečka, která zase vytvoří nového jedince, novou identitu. Ale nikdy už ta identita nebude stejná jako toho, kdo odešel. Nikdy. Každý jsme prostě jenom jeden. Jo? Mm. Nejsme kopie. Jo? Já to myslím tak, že jednou jsem se potkal s někým, kdo o tím věcem rozumí a řekl, on se nám jak podíval, tak jako zasmušil a říká, ty jsi stará duše. Hm? Nevím, jestli do mě zasadilo to semínko, že jsem na tím začal přemýšlet a občas, když se mi zdají takový ty, ta, ta rem fáze toho, toho spánku, tak mám prostě projekty, už se mi tam zvláštní věci. Na některých místech, na zámcích, s tím teda nechci říct, že mám modrou krép, ale prostě se tam cítím zvláštně. Mm -hmm. Fascinovaný jsem. Jako opravdu u některých věcí se cítím dost fascinovaný. A tak si tak pohrávám s myšlenkou, jako kdybych tady někdy nějakou část svých minulých životů tady jako strávil. Ale stává se mi to fakt jenom občas a jenom někde. Nedokážu si to vysvětlit, proč k tomu tak jako inklinuju. Že jsme, nevím, jsem byl všeho všude dvakrát na zámku, ale jsem mm -hmm. třikrát. Mm -hmm. Tak něco takového tam může existovat? Může, protože vy jakoby informací, která je uložená. Ta informace je třeba starý hrady, zámky, ale i nábytek. Jo? Když budete mít nábytek a bude v rodině, kde se hádají, tak v tom nábytku je zápis udělaný na trvalu. Vy si koupíte nábytek někde u starožitníka, donesete ho domů a najednou tam slyšíte... Hádky slyšíte, jak kdyby se někdo hádal. A ono to jde z toho nábytku. To je jak záznam jako chycený v časové smyčce. Takhle podobně jsou třeba, jak, jak, se jim říká, přízraky. Jo? Čili jedete někde a najednou vidíte postavu, jo? ale ta postava se ztratí a zmizí. To je přízrak. Jo? Na rozdíl od těchto, jak se jim říkáte, entitám revenanti, to není přízrak. To je entita. Prosím, jaký je rozdíl mezi entitou a revenantem? Entita je revenant. Jo, ale přízrak. Ale revenant není přízrak. entita. Ne, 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 ale přízrak není entita. Přízrak je pouze v časové smyčce chycený záznam. Jako když nahrajete záznam něčeho. My jsme takhle byli v budějících jednou tam řešit nějaký případ a Dali jsme tam kamery, měli jsme tam zdroj normálně, jo, aby jsme mohli, takže tak takže konverto, který e, převedl z autobaterie, aby jsme mohli ty kamery do čeho zapojit, tak na 200, tenkrát 20 voltů ještě. No a e, kamery tam byly puštěný, jo, ale nic nemohli zachytit. A oni říkali, hele, tady vždycky se ukáže postava mnicha a zase zmizí. A bylo to vždycky třeba v červnu, jo, jenom v určité době, a pak se to zase neobjevilo. Jo, celý rok. A pak zase. Tak to je přízrak. Jo? Víš třeba někde, já nevím, na hradech, bílá paní například. Jo? Je přízrak. Je přízrak. Bílá paní je přízrak. Ale někdy, ale někdy na těch hradech, víš třeba, jestli znáte hrad Svojanov, mm -hmm. tak tam jsou skutečný paranormální aktivity, protože mají důvod tam být, jo? protože tam jsou zazděný za první děti teda, jo, je tam zazděných 13 dětí a pak je tam takový takzvaný prokletí Kateřin, jedna byla zazděná do hrady, že byla manželovi nevěrná, jo, tak prostě řekl, hele, seš mě nevěrná, šup, zazděl do hradby, jo. A byly objeveny kosterní pozůstatky tam, jo, takže je to doložený. Není to už jenom jako nějaká pověst, ale je to doložený, jo. Ten Svojanov je tím velice zajímavý a jsou tam zajímavé takové aktivity. Dá se tam přespat, jo, můžete tam přespat v tom pokoji hradním a hodně lidí tam mělo prostě i nějaké zážitky. Jo? Že vám někdo zabuší prostě na dveře ve tři ráno, jo? když vyjdete ven, tam nikdo není a vidíte jenom třeba nějakou mlhu jo? a k té mlze vidíte nějakou postavu. Jo? Jak teda vzniká přízrak a jak vzniká entita? Říkáte, že přízrak je ně záznam? Záznam a když je entita, když je entita revenant, tak ten tady vlastně prošvihne tu dobu těch 54 hodin po té smrti a zůstává tady. Je tady uvězněn. Je tady uvězněný. přesně tak. Do té doby, než ho nějaká zase lidská duše živá, jo, ho mu umožní ten odvod. A jde to pouze skrze živou duši. Ano. Blbý je to u sebevrahu, protože sebevrazy mají ten problém, že si musí při tím odvodu si musí sami požádat o odpuštění. Jo? Protože oni si vzali život své volně. Jo? Si pamatuju, když jsme odváděli 680 odbětí s propastí Macocha. Jo? kde jsme byli, je to i na, na, webu to máme tam, jo, tam byly tam i nějaké fotky k tomu a tak. Takže tam už se děli takové věci, že prostě jsme tam byli jakoby inkognito se zprávou jeskyní, jo, a dostali jsme se tam a teď jsme to tam odváděli a stali se tam zajímavé věci, že bylo zajímavé, že kameraman, když točil, tak dole byla teplota plus 5. A když oni přicházeli z té propasti k nám, tak bylo minus pět. Jo, šlo to úplně prostě dolů. Zamezla mu čočka na kameře, jo, tak říkal, ty to není možný, co se to děje. Jo. No a pak tam byli ještě další, prostě e, byla tam s náma i vlastně šéf redaktorka ze Záď života, jo, kamarádka. Takže Jana takže prostě byla to svědkem, že se tam děli věci. No a vyhořeli nám tam, což bylo zajímavé, že zhořeli normálně přístroje, jak kdyby je někdo prostě, jo, jak kdyby do nich šlo ne, ne z baterií, ale jak kdyby tam vlítlo do toho 240, jo, tak z toho přístroje se zahulilo a bylo po něm. Jo. Takže takový neuvěřitelný věcí. No a komunikace, který jsme tam dělali, že jsme nahrávali, měli jsme normálně, já používám Zoom nahrávadlo, jo, co je profesionální, tak jsem tam měla. ono má výhodu, že nastavíte si frekvenci určitou jo, a ono si to dokáže i čistit svým způsobem. Jo. Takže mezi tím, co my jsme tam se bavili o nich, tak jako oni k nám vlastně přicházeli jo, při tým obřadu, tak běželo to nahrávání a my jsme tam zachytili určitý projevy jo, těch dotyčných těch obětí, co tam skočili. Takže oni to bylo se snaží, tak. Oni se snaží, vám snaží něco říct. Oni o co uh, oni, můžou, oni můžou, prostě nějakým způsobem se projevit. jo. Bývá to hlasem, protože co je hlas? Elektromagnetický pole, který se rozkmitá, a převede se do hlasové podobí. Je to hrozně jednoduchý. Jo? Nejlíp to jde zachytit třeba na starý magnetáky. Tomu se říká EVP, neboli Electronic Voice Phenomen, záznam elektronického hlasu, jo? který, když se vyčistí, tak tam jsou úžasné prostě zprávy, věci, ale oni nemluví celýma větama, jo? protože na to by spotřebovali velké množství energie. Takže takové úsečky to jsou, jo. Ale má to vždycky nějaký smysl. Jo, takže to je EVP, no a pak se používá tady to hodně e, diskutovaný, tady tento Spirit Box, jak se to jmenuje. Jo. Toto vzniklo e, u té skupiny další, což je Ghost Adventures, jo, Zach Bagans a ta jeho parta. A jeho technik tohle z to vytvořil. Jo. Na základě vlastně nějakých svých poznatků, že chtěl komunikovat s někým, prostě, kdo zemřel, jo, a on chtěl nějak se s ním spojovat. Dneska už existují ještě jiné mašinky, ale to se sem vůbec nedostane k nám, jako jo, bohužel teď to už nejde. A tady tyto, tyto, ano, jo, ono je to vlastně takový rádio, který, když použijete, tak je to, jako kdybyste přelaďoval stanice. Ale ještě ty úseky jsou rozsekané v milisekundách, jo? takže aby tam nebylo jenom, protože vytváří to bílej šum. Jo? A v té oblasti toho bílého šumu ty entity můžou komunikovat. A dají se zachytit, ale pak se to musí čistit. To znamená nejlepší na to nějaký program, jo? Pro práci se zvukem, kde, kde se ten šum nějak eliminuje jo, částečně, když ho odstraníte úplně, tak, je to, tak tam není nic, že? Pochopitelně, ale tak do určité míry se to dá prostě nějak regulovat i toto. A je zajímavý, že někdy ty hlasy tam můžete slyšet v tom záznamu, v reverzu. Pustíte to pospátku a je to slyšet, nebo někdy ve zpomaleném záznamu. Jo? Jinak. Mm. Když to má normální frekvenci, tak to nejde, ale když se ho zpomalí, tak to tam je krásně slyšet. Nám kolikrát, když jsme tady byli třeba na pařížský, ne na pařížský, svatopeterský náměstí tady v Praze, tak tam nás pozvali, chtěli tam dělat nějaký ty unikový hry, tam chtěli vybudovat v podzemí dole ve sklepení. Ne? No a my jsme vám přijeli a říkám, proč, proč jste se nás pozvali, o co se tady jedná. No byli tady dělníci, a vždycky dělali, že jo, přes noc, jo, a odmítli tam dělat, protože tam se děli věci, že se jim sám měl zapla bruska třeba, normálně, co byla tahle ta flexo jo. Z ničeho nic se rozběhla, jo, nebo tam měli takovou přepážku e, ze sádrou kartonu, která byla v lížinách, jakoby, šoupací dveře budoucí, a ta přepážka popojila před těma dělníkama, když tam byli, tak popojila o metr prostě do strany, z ničeho nic. Jo? Tak jsme tam přišli, zestupujem po schodech dolů, bylo vidět taková tmavší postava a najednou z ničeho nic a měli tam obrovskou hromadu naskládaného dřeva. Jo? Desky prostě na podlahu. A ta hromada, jak kdyby do ní kdy tak normálně takhle, ale ne, že pomalinku, ale pruce jo, spadla tak v nás by se krve nedořezal, v majitelích ještě hůř, jo. No a tak jsme tam dělali komunikace a byly tam komunikace, byli tam nějaký lidi ještě ze starých dob, jo. Takže až se to odvedlo, tak od té doby tam byl klid, protože já si nedokážu představit, když ty únikovky by tam byly a to, to se tam dělo. Jo a představte si, jste zavřený v prostoru, teď kolem umělý kosti lepky, Jo. Dělají to výborně, to je jako nejlepší unikovka, kde jsem byl, tam normálně prostě zima mnou prostupoval, padaly věci, všechno tohle, kámošku jsme nenašli. Jo, to jsou, to, jsou, to jsou divočiny, jo, ale už jsme byli kolikrát řešit různí, různí takovýhle, kde, kde, se provádí jako objekty, jo, kde se provádí a většinou to byly nějaký objekty s pohnutou minulostí, jo. Je. Já říkám, lidi, proč to tady chcete dělat? Říkám, pokud se to nevyčistí, tak tady hrozí nebezpečí těm lidem, co si tady budou hrát prostě na strach. Jo? A ono se jim tam něco objeví před nima, oni budou mě ten strach tak dokonalej, že se z toho no. podělají. Jo? Pane Drábku, čím to je, že se entity projevují především v noci? Nejenom v noci, i ve dne. Ale spíš v noci. No, že je větší klid. Že je větší klid. Jo, oni taky potřebují klid na ty svoje projevy. Jo? A oni na sebe chtějí upozornit, nebo to dělají tak, protože to prostě dělají? E, oni jsou někdy vyprovokováni živejma lidma, jo, těma, co tam bydlí, nebo to, tak jsou vyprovokováni. Dneska, že jo, každý si hraje tabulky, jo, koupíte tu tabulku VIA, jo, dáte si ju ten člunek, že jo, a teď si lidi hrajou s tím člunkem a teď uh, Enty to seš tady, nebo ještě lepší. Démony, jsi tady, vždyť se nám ozvy, my se na tebe těšíme, jo. No a to už pak je zahrávání a dochází k tomu, protože to jsou nelidský entity, to je úplně jiná záležitost. Toto jsou nelidský, ti démoni a takhle. Mm. A to je ta temná strana. A s tou, když si někdo zahrává, tak si to přitáhne do svého života. Jo? Může ho to kontaminovat, ono to trvá sedm měsíců, to není hned. Te sedm měsíců je taková ta, bych řekl, inkubační doba, jo, kdy ta bytost si to člověka oťukává ze všech stran, a potom ho takzvaně posedne, jo, protože ta posedlost to není, ono za záměna může být s různýma psychickýma nemocema. Jo, takže tam je zase potřebí když něco takového je, jo, tak první a musí nějaký vyšetření odborníků, psychiatrů a tak dále, psychologů, jo, aby se odlišila takzvaná nějaká duševní choroba, jo, protože posednutí není duševní chorobou. Protože má svoje indicie, jo, který normálně lidi, kteří jsou duševně nemocní, tak nesplňují ty indicie. Ten hlavní rozdíl? Hlavní rozdíl je třeba nezabírají lékový terapie žádný jedna věc. Další věc, nevím, jestli jste viděl někdy člověka, ale nepřál bych vám to moc, který má nejrozšířený zornice pod tím, že, že si dá nějakou drogu nebo něco, ale má úplně černý oči. Jako nemá bělmo. Jo? Jak kdyby tu zornici roztáhl úplně přes celý oči. To je další indicie. Další je, že reaguje na liturgické předměty, jo? jako je třeba Kříž, svěcená voda, slova Bůh, Ježíš a tak dále, jo, tak reagují na to, že se sví na zemi. No a to se chci zeptat, pane Drábku. Já, když jsem se na ten rozhovor jako připravoval a přemýšlel jsem nad tím, tak mně přijde, že se všechny tyhle ty věci hodně uh, týkají náboženství. Nebo že to je, že to je hodně spojené s Bohem. A tak co když tady máme ateistů, který k těmhle těm věcem nevěří, ani ty, ani ty, symboly křesťanský nezneužívá, anebo řekněme, je to buddhista. Proč je to tak spojený s náboženstvím? Ne, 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 pozor. Tam je rozdíl, je, je rozdíl mezi vírou a náboženstvím. Náboženství je něco, co je nastavené, ale je to mimo víru. Jo? Víra člověka může být v přírodu, může být ve vesmír, někdo má tam živou bytost nějakého boha nebo takhle. Jo? ale furt je to víra. Jo, když to náboženství už je jakoby nějaký falšrých, podle kterého se jede. Jo. Jo? Dobře, já se tam zeptám, rozdíl. Tak já se zeptám jinak. Když by se stalo z někoho, kdo za celého svého života nebyl věřícím, ano. stala se z něj entita, která prostě se někde zacyklila a funguje na nějakém místě, proč by té entitě mělo vadit to, že tam začnete cákat svěcenou vodu, anebo že vytáhnete kříž, když to nejsou symboly, které uznával nebo neuznával. Pozor, pozor. Tady se bavíme o nelidských entitách. Nelidský entity, takzvaní ti démoni, o kterých je asi kolem 2000, sedm je takových těch hlavních, nevyslovuje se nikdy, jejich jména se nevyslovují na hlas. Ty se chceš říct, jaký to jsou. No, protože ty takový, vy to vyslovíte a už se tvoří nějaká realita. jo To znamená, už se dostanete k někomu, kdo třeba to vyvolává. Jo? Může tady někdo sem přijít a on se tím zabývá, veme si sem tabulku jo? a vy řeknete, a tak jak se to dělá, tak mohli bychom zkusit a naběhnete si, jak se říká, na výdletím tím pádem, jo? protože ten dotyčný mu je to jedno. Jo? On to udělá, ten pokus, no jo, ale vy jste ten, kdo budete ta oběť. A tomu démonovi jako přijde notifikace, tamhle se o tobě někde bavili? Tak oni tady jsou od věků. Oni tady jsou dřív, než tady jsme byli my. Jo. A můžu na ní být? Můžu být náchylný na entity, když na ně nevěřím? Může, může. Ně, někdo v sobě drží svůj vnitřní strach a tím je snadnější oběť lidský. Kdo se hmm. víc bojí, tak je snadnější obět, ne když je někdo... Takhle. Víte, co je zajímavé? Čím větší skeptik, tím větší posera. Jo, z praxe. Ale ne je člověk, který je realista. Tam je rozdíl. Realista a skeptik, to jsou dvě rozdílné věci. Že skeptika nepřesvědčíte ani reálným nějakým prostě jakoby důkazem. Realisty přesvědčíte, protože ten uvažuje. jo, Ten, ten prostě má v tom uvažování daný, že věří tady někde uvnitř něco věří, jo. Takže, ale říkám, tady ty temný, to, to, je, to je na nic, jo. To vůbec nedoporučuji nikomu vyvolávat, protože potom může nastat problém. To je problém ne jeho, ale to je problém rodiny, jo. Vyvoláte něco a ne, že tam bude se protáčet z hlava a takovýhle to, co vidíme v hororech, ale dochází i třeba k té materializací, jo. A to je velice zajímavé, že třeba představte si, že najednou ten člověk, když to přeženu, zvrací třeba hřebíky. Jo? Nebo jiný předměty prostě jdou z něho ven. Jo? Toto, to je reál, jo? Nevím, jestli znáte dílo od manželů Vorenových, Chtěli jsme se zeptat. Ti už nejsou, ale její skutečný pří, případy, anebo ještě jedna úžasná paní doktorka Denningová, jo, která to dělá tak jako mý vlastně, to odvádění, ne vymítání, pozor, to jsou dvě rozdílné věci, odvádění duší do světla a vymítání. Vymítání těch zlejch entit, to jako o to člověk má být co nejdál a je lepší se tím nezabývat, nechat to povoleným lidem, který jsou právě na to školení? Jo? Dobře, tak vymítají se démoni, říkám to správně. Což tedy znamená, že proto v těch hororových filmech vydáme většinou nějakého křesťanského nebo nějakého kněžího, který prostě dokáže pracovat s démonem. Jo. Na to existuje rituál, speciální římský rituál, který je, jo, a ten se čte v latině, jo, a ten je přímo směřovaný tady na tyhle temný bytosti. Přímo je na to směřovaný. Jo, Kdežto, když se používá k jako odvádění duší, tak se používá liturgie, která je ze starého zákona, jo, z knihy třeba žalmů. Žalmy se používaly kdysi dávno při obřadu, když někdo zemřel, tak se používal žalm 23, žalm 26. Jo? Dneska už tyto žalmy se nepoužívají, protože není čas na to, jo, aby se to tam četlo určitou dobu, jo, protože ten žalm je potřeba třeba přečíst sedmkrát, například. Hmm. Pane Dávko, ale stále mi přijde, že to je hodně provázaný s nějakým, teď buď to víra nebo náboženství, ale že to hmm. je. Žalmy a tyhle ty věci jsou přece nástrojem náboženství. Ne. Ne, nejsou. Žalmy tady byly dávno předtím, jo, protože tady ty náboženství tady vznikaly, až vlastně až přišel nějaký ten nový zákon. Jo? Tak se to začalo jako projevovat naplno. Jo? Ale ty žalmy, to patří do, ty, do toho starého ještě období, jako od toho stvoření, jak se říká, toho světa. Jo, takže to tady bylo dávno, dávno předtím. Akorát to bylo nějak projeveno a napsáno, že jo, protože u nás je nejznámější ten překlad z roku třeba Bible Kralické z roku 1613. Jo, ta je nám nejblíž. Je už ty novější překlady, protože už nejsou v té staročeštině, tak najednou se může měnit jako by ten význam těch slov, jo, protože to překládá vždycky někdo a za to přeloží a za to přeloží, jo, a víte, jak, jak, to je, když se překládá moc věcí fůl dokola, jo, tak prostě pak ten význam to může měnit a taky lidi ho můžou jinak chápat. Každý ho uhum. chápe třeba jinak, jo. Ale ty žalmy ty jsou o respektu, úctě a pokoře. O ničem uhum. jiným to není, jo. Jenom aby to připomnělo tomu člověku, že když bude mít tu víru v sobě, jo, to je jedno, jestli věří v přírodu nebo ve vesmí, nebo v Boha. V lásku. Jo, v lásku. To je všechno jednotný, všechno je jedno, jo. To se nedá nějak kategorizovat, jo, protože jak to začne kategorizovat, tak máte společenství nějaký, jo, církevní společenství, náboženský společenství a tak dál, ale to kategorizování už pak je o tom, že už to člověka jakoby to vede někam, jo, že ho to táhne jakoby, hele, tady máš nějaký pravidla, tady máš nějaký forštricht, nějaký hranice a ty běž dodržovat, jo, a není to o tom, jak, jak to bylo dřív. Prostě dřív to bylo tak, že dřívají lidi, že jo, věřili třeba vykuřování, jo, který má taky smysl, protože se tím očistí to stavení, očistí se být, očistí se dům, jednak teda od nějakých těch negativních energií, které tam pak zůstávaly, jo. A mělo to i samozřejmě nějaké účinky, co by třeba dezinfekce nebo něco takového, jo, protože kadidlo je silně dezinfekční prostředek, jednoznačně. Jo? Nebo mírha. Jo, mírha. Narušený vztahy, tak se používá mírha. Nebo se používá sál, nebo kopál. A všechno to jsou pryskyřice z nějakých ušlechtilých jehličnatých stromů, jo? poloskamenělý, který prostě, když tým, ten byt se vyčadí, vykouří, jo? tak tím pádem se vlastně to vyčistí, ten prostor. Jo? A zase třeba smysl svěcený vody, jo, není ten náboženský smysl, jak někdo to třeba chápe, jo? že svěcená voda, hmm. ne. Ten smysl je v tom, je to s tím se dělá požehnání jako tomu dobu, to znamená, aby tam se ti lidi cítili dobře, jo, aby byli, ale hlavně proto, aby ti lidi v sobě hmm. nalezli tu víru. O tom to je. Hmm. Jo. Když už se teda někdo dostane do této špatné energie, řekněme, uh -huh. Jasně. je něco, co teda my můžeme tak nějak jako preventivně dělat, aby... Já jsem třeba trošku pověrčivý, máme svým okolí taky hodně lidí, kteří jsou pověrčiví. Co můžou dělat obyčejní lidé, kteří, řekněme, možná nevnímají ty energie tak silně jako třeba vy, aby ty špatný entity nebo řekněme ty démony trošku jakoby odháněly od sebe, aby neměli z místa. Já třeba bydlím v baráku, který, kde určitě bydlelo pět generací lidí a je možný, že tam jsou místa, kde se staly takový ty špatný zápisy. Jo? Tak co já můžu dělat pro to, abych se v tom bytě no, nebo v tom prostoru cítil dobře? Nevýstavovat se tomu vyloženě záměrně. To znamená, nebudu tam dělat pokusy, Jo, že si zapálím svíčku a k tomu si vemu ještě tu tabulku, která dneska už je ta dostupná úplně všude. To nedělám, to nedělám. Jo. Ale dávat si i pozor na to, že víte to, sejde se, sejde se parta lidí jo, a teď prostě, že jo, zkusíme to, vždyť je to sranda. Jo, nějaký třeba setkání, nějaký party nebo něco, tak na to pozor, jo, protože vždycky se tam najde človíček, který řekne, hele, já vám něco ukážu. Jo, ale on nebere tu zodpovědnost za ty lidi, protože kdyby bral tu zodpovědnost za ty lidi, co tam jsou, za ty duše, tak to neudělal. Jo, ale mu je to šuma fuk, že jo, pokus. Takhle v Brně se stalo, že mě volali v 11 večer z Kaunicových kolejí. Víte, co byly Kaunicové koleje? Tam byly popravy prostě strašný. Jednak gilotinou, jo, stínali a jednak věšeli lidi a stříleli venku. Takže celé kaudničky jsou plný tady tohle. Jo? A nad nimi se bydlí. Nad tím místem normálně jsou ubytovní, študáci tam bydlí. Jo? No a tak, že jo, tak prostě měli takový večírek, tak kluk přišel tam samý holky jo? a přišel za nima jeden kluk a řekl, hele, budeme vyvolávat tady nějaký duchy, jo? bez randa. No, a použil něco, nějaký formule, prostě, jo, k tomu použil a vyvolal něco a praskl zrcadlo v koupelně. A tím to začlo. Pak se pohla nějak stolíčka nebo něco, jo, co mě ty holky. A kdo myslíte, že první utekl z toho bytu? Ten kluk. Ten kluk. On je tam nechal. Jo, a řekl, hele, já, já toto, já prchám, jo, já tady nebudu už ani chvilku a holky, užijte si to, jo. A oni pak mě volali a byli z toho nešťastní prostě, že toto jako se tam děje, jo. Aniž by si uvědomili, na jakým místě to dělají. Jo, protože když půjdete třeba na popravčí vrch, jak se říká někde, jo, kde bylo tradicí, že se třeba posedlí že se štvrtili a pak se zakopávali v různých místech toho vrchu. Jo? Takže tím pádem to, co bylo v těch lidech, tam zůstává a čeká. Jo? A pak přijde nějaký teenager, veme si tabulku, jo? má návod voce z internetu jo? a začne vyvolávat. A dlouhou dobu se vůbec nic neděje. Jde domů, má divný pocit, ale najednou ten pocit přejde a nic se neděje. A pak najednou třeba v koupelně se začnou hýbat předměty, jo, v reálu, nebo co se stane, tak my jsme měli jeden případ, tady tenhle, ten, jo, co, co jako jsme si, jsme si zažili už 14-letý holčiny. Jo. A když vám těžká postel popojede o dva metry, tak už to není legerace. V její přítomnosti vždycky jenom, ale jo ty entity se snaží toho člověka, který jako se snažil navázat spojení s tím jejich světem, oni se ho snaží potrestat? No, spíš potrestat, spíš vyškolit. Aby to příště už nedělal. Jo, pokud, pokud, to psychicky přežije, tak aby už to nedělal příště. Protože většina lidí může s tím mít velký problém, jo, protože proto říkám, kdo dělá tady tyhle ty vymítací obřady, jo, tak neví, do čeho jde. Jo, protože kdyby se s tím někdo setkal, jak se říká inflagranty, že se s tím setkáte, tak tomu máte obrovský e, pokoru ve vás. Jo. Máte k tomu velký respekt, protože víte, o co se jedná. Jo, ono to ani, není to legerace. To jak reagují duchové třeba na vás, když vy jste ten člověk, který se snaží těm lidem pomáhat? Za prvé vás ví dopředu, což je zajímavý. Jo? Že třeba kolikrát volají lidi a že jim řeknu, protože vždycky máte nějaký základ, co se dělá opatření, jak jste se ptal, tak se dělají nějaké opatření třeba ve starém baráku. Jo? Že se dává sůl, hrubá mozka kolem vlastně Prahu u dveří a zevnitř na parapety napodél oken, zevnitř se nasype a ta tam je týden. To je kvůli tomu, aby se vytvořilo dostatek záporně nabitých jontů. Jo? V té místnosti. To mě vysvětloval jeden, tady má mají od něj prostě popsaný od jiného fyzika, jo, je, co tam dochází. Tam dochází k reakci, že ty jonty se tam opravdu tvoří. Jo? Je to reakce v té soli, která probíhá. Mořský. A teďka, když to tam necháte, tak ty záporní jonty je odpůzujou. Takže vy jim neumožníte pohyb v tom prostoru, kde je to ošetřený. To je první věc. Druhá věc se zakrývají zrcadla, protože zrcadlo od věků je popisovaný jako nějaký portál, který můžou sem procházet různé jakoby entity, nebo prostě ty, které tam máte, tak si můžou cestovat libovolně, kde chcou. protože oni neznají za první čas ani prostor. Oni se pohybují mezi tím. Jo? Takže oni teď může být tady a za chvilku je 200 km daleko. Úplně není, není, to pro ně problém. Tak ono, časoprostor, to jsou spojený nádoby, že? Přesně tak, jo. A zrcadlo je cesta. A je jedno, jestli budete mě zrcadlo na zdí, nebo jestli použijete tmavou nádobu, do které si dáte vodu. Jo? Co to zrcadlo? Určitě jste viděl Konstantina třeba, ne. No. Tam, jak cestoval? Přes vodu. Jo? Ale on se potřeba dostat do toho očistce, jo? kde právě jsou ti, co si vemou ten život. Jo? Takže člověk k tomu to musí mít, říká, respekt, úctu, pokoru a když ti lidi tady opatření, tak se to sklidní. Jo, sklidní se to, já vždycky s nima, nebo kolegyně s nima promluvěj, jo, řeknou, hele, buďte v klidu, jo, co se vám děje, vždycky to je důležitý, protože oni se projevují i zápachem třeba. Jo? Entity. Jo, že cítíte třeba, najednou z ničeho nic cítíte jakoby znilý maso. Jo, v tom prostoru. A najednou to zmizí. Třeba tři sekundy a je to pryč zase. Pak zase to objeví. Kdykoliv ta entita přijde, se to objevuje znova. Jo? Nebo parfém. Pardon, maso? To je projev takových těch, který nebyli hodní jo, za života. Takových těch zlejch. Jo. Něk, někdo milně říká, že to jsou ti démoni. Ne, to jsou ti revenanti, takhle se projevují. Jo, měli jsme x případů, kdy prostě jsme dojeli do domu, kde vůbec nic nebylo a najednou z ničeho nic. Tady toto a teď to tam cítíte. Jo? A teď, že jo, jak si to zdůvodní, čím kanalizace, mm -hmm. jo, tak začnete i po technických příčinách. Jo. Snažíte se najít zdroj nějaký. Pokud ho nenajdete, jo, no tak je to jasný, že to je něco mimo. Jo, ale ne zvenčí, že to je něco v tomto prostoru, ale co se tam objeví a zase to zmizí. Takže jakoby se i ten zápach se může zmaterializovat bez nějakého zdroje. Jo? Taková se to nedá nějak zachytit, jo. To nemáte jak zachytit, že jo. Jako důkaz, myslím, teď. My jsme tady popisovali třeba vznik entit, duchů. Mm -hmm. Může být třeba i případ, že ta entita, řekněme, náhle zemře a že tady má to něco nevyřešeného. Že to je jeden z těch důvodů, proč prostě nejde za tím světlem, protože není smířená s tím. Je, je, tady... je, je, Víš třeba auto, autonehoda, Sebevražda vražda, ta oběť, ty vraždy, jo, tam to bývá dost často, tady toto právě. Ona zůstane v tom prostoru proto, protože si nedokáže uvědomit tu realitu, ke který došlo. Na jednou z toho života, na jednou si představte, že jste ven a teď vidíte tam nějaký tělo, který někdo odveze ještě někam pryč, ale vy zůstáváte furt na tím místě ještě. Jo? Což teda znamená, že Žebytovy by teoreticky nemusely být vůbec tak děsivé, jako například teda ty místa, kde ta exekuce nebo ty úmrtí probíhaly. Buď, anebo třeba, kde jsou tzv. kolumbária, kde jsou v urnách uloženy ty ostatky, tak tam ty duše většinou bývají nejvíc. To stejný márnice, mrazáky, jo, tam, nikdy jsme tam nebyli, jo? dokonce jednou jsme dostali nabídku, jo? Že, že tam může být nahrávat EVPN, že říkám no ne, <laughs> říkám tam nepůjdem, tam nepůjdem, nemá se to pokoušet. Jakože tam je vysoká koncentrace zemřelých lidí. Obrovská koncentrace. No ale já, jsem to, já to chápu tak, že... To, o čem se tady celou dobu bavíme, tak ono to asi vychází i trošičku prostě z, z fyziky, protože zákon o zachování energie existuje. Ano. Myslím si, že dokonce snad i někdo se pokoušel měřit, že u těch zemřelých lidí zkrátka dojde k nějakému lehkému poklesu váhy. Nejenom to, ale už už jsou a i dokonce fotografie, kdy je vidět, jo, že měli normálně na stativu, tam byl foťák a čekali a podařilo se jim zachytit, že tam vidíte, že z toho těla opravdu ta duše odchází. Jo, takže všechny taj ty filmy, co jsou město andělů a tak dále, jo, tak všechny tyto filmy e, mluví o té pravdě, jenomže e, v tím přijatelným pro nás, v tím přijatelným způsobu, který my jsme schopni pochopit. Jo, protože kdyby nám to bylo naservírováno přímo, prostě toto je tak a je to realita, no tak málo kdo to unese. Jo, protože představte si, kdyby najednou všichni lidi, všichni lidi teďka, i ti největší skeptici a takhle, tak najednou by začali vidět všechny duše těchto těch zemřelých lidí všude. Jo? Je, jedete, je, jedete, jak u nás se říká, krtkem, jo? pojedete někde po Praze a je tam i živých a najednou tam budete vidět ještě další. Jo? Jako ty, co skočili třeba pod metro. Například, nebo, nebo který zemřeli jo? a zůstali tam z nějakého důvodu. Jo. Nebo třeba na hřbitovech, proto já, já, říkám lidem, tam, kde se pozbývá, se nemusíte bát, že tam zachytíte nějakou duši nebo že si ji odnesete. Odnesete si pouze emocí těch pozůstalých, který mu nemůžou zapomenout, že třeba to zanechal jiným příbuzným. Tyto emoce. Jo, ale skutečnost byla mi, když jsme u nás natáčeli pro Příznaky transformace jsme natáčeli takový jako živák na u nás, jsme to šli točit, jo, o paranormálních jevech. Tak se tam měl ten spirit box, tady ten ledsten. ten. A teď ta moderátorka říká, hele, já nemohli bychom zkusit, jestli tady někdo je. Říkám, no hele, v Márnici určitě někdo bude, protože tam je chla chladící boxy, jo. No a vždycky po dvou, jo, tam jsou. A co chvíla? Říkám, no zkusit to můžeme, ale je... Napřed se zeptáme, jestli můžeme toto. No a teď teda jsme se ptali. Jo. A ona říká, můžete říct nějaký jména? Jo. A teď najednou padlo jméno Karel a myslím Pavel. Jo. Já říkám tak. A teď uláme důkaz a teď jsme šli a teď jsme hledali a oni tam byli jakože tíhle dva, jo, tam leželi zrovna. A to bylo těsně, těsně po úmrtí, oni je tam vlastně vozí, že jo, do toho chladáku. Takže ona měla důkaz sama pro sebe, že toto je nějak, nějak reálný, protože předtím tam nebylo slyšet nic, ale jakmile položila otázku, dostala dvě odpovědi, které chtěla. Jo, tak se tomu divila. Já říkám, no, to je vlastně takový jediný, co tady může být. Jinak říkám, tady, když si sedneme k nějakému hrobu a budeme tady chtět komunikovat, tak žádná komunikace nebude. Jo. Těžký téma, ale dají se Je, hm. očistit například místa, ve kterých se staly ty nejhorší myslitelné okamžiky, třeba za druhý světové války, jako jsou koncentrační tábory? Dalo by se to, ale nedělá se to, protože aby to zachovalo vlastně tu, tu památku, aby se to nikdy neopakovalo pro ty lidi. Jo, Já jsem byl v Osvětí mi se podívat kamarád tam fotil po Osvětimi a viděl jsem fotku. Jo. A to byste nechtěl vidět. Prostě normálně v těch průhovaných, jakoby, jo, jenom část těla lidský a jenom v těch průhovaných mundurech. Jako. Takový mlhavý, ja, jak kdyby tam byla fotka vložená do toho prostoru, jo, protože on fotil prostor a najednou v něm byly takhle čtyři postavy, které se tam objevily. Jo, potom koncentrační tábor v Lossenbírk, jo, kde jsme si vypodíval. podíval. Buchenwaldu. Jo, a tam, tam přijdete a vy to tam vidíte, protože máte tu schopnost sobě. Jo, tak tam člověk musí jít prostě a není to příjemný, jo, proto se divím, že, že třeba že jo, učitelka tam jede ze školy, tam jedou na exkurzi. Jo? Co to, ale už hodně, hodně už se mají řešil, že třeba tam jela jako nějaká takováhle by výprava na exkurzi a učitelka měla problém. Děti neměly, děti už větší, že jo, sedmáci, osmáci třeba neměli problém, ale učitelka problém měla. Protože ona jak do toho se nacíťovala, jako by splínula s tím prostorem, taky to udalo problém a prostě se složila a udalo se jí zle. Jo. Takže nejenom nějaké emoce nebo něco, ale něco tam ten člověk potom vnímá nebo vidí. Jo? A nemusí ani o to stát, aby to viděl. Ono to může přijít z ničeho nic najednou. Jo? Jako součást, součást vývoje a součást poznání vlastně toho člověka, toho dotyčného. Nám se třeba stalo, že jsme v Brně řešili případ nedávno. To bylo. A dojeli jsme do domu, kde eh, koupila. Mladá rodina koupili prostě od nějaký starý paní, která tam bydlela, tak koupili dům se vším všudy s nábytkem. Jak to bývá, že jo. Mm. No a oni chovali, chovali nějaký prostě hady, měli nějakého hroznýše. A ten hroznýš po tím nastěhování začal najednou na tu majitelku, na tu chovatelku začal útočit. Jo, že napad. A ona se divila proč a najednou si všimli, že teda se tam pohybují nějaký, tam jsou schody takový starodávný, takže se tam pohybují nějaký postavy. Jo? Já říkám, to není samo sebou. Říkám, a udali jste nějak prohlídku toho domu? Ne, my jsme všecko nechali tak, jak je. A nahoře v patře, to chceme předělávat a čekali jsme na vás, jo? protože tady vidíme postavy, tak co tam bude. Jo? No, my jsme šli nahoru, došli jsme vlastně, do toho jako podkroví a v tom podkroví byla skříň, jo? A říkám, tady někde musí být ten zdroj, protože jsme zkoušeli komunikace, ty komunikace se podařily, že se někdo ozval. Ozvali se tři lidi, jo? Říkám, to není samo sebou. A paní šla a otevřela skříň a ve skříni byly tři urny. Tam byly tři urny, staré urny. Jedna byla nějaký Leta, jedna byla 70. letá a poslední byla nějak 73, nebo takhle nějaký, ty datumy. No a tyhle z tři tam byli od té doby, co ta paní ani o nich nevěděla, co jim to prodala. Ona nechodila, aby, jo, ona prostě tam žila, v tom, v tom domě, ale byla tam taky nastěhovaná po někom, jako jo takový zajímavý příběh. Takže my jsme urny vzali, snesli jsme je dolů patrně, provedl se obřad, jo, provedl se obřad, odvedli se, od té doby je tam klid, jo, a s tím, co pak naložili, to už to nevím, jo, ale určitě já vždycky doporučuji lidem, hele, kde ten člověk to mě rád, nebo něco takového, jo, tak hmm. když se nenande někdo, komu by to patřilo, ta rodina, jo, třeba už neexistují, nebo tak, jo, tak je potřeba s tím, že s veškerou úctou naložit, jo? protože ono jako tam jde, já vždycky říkám, jde o duší, jinak popel k popelu, prach prachu. Jo? takhle to je. Z prachu jsme povstali a zase v prach se obrátíme. A to je jedno, jestli vás sežehne plamen, jo? nebo jestli vás požbí do země a rozložíte se přirozeným způsobem. Je to úplně jedno. Furt z toho člověka zůstane ten prach. Dělí se ty entity na, řekněme, dobré a zlé? Nebo zlá entita už je prostě démon? Ne, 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 ne. Ti revenantí těch je několik druhů, jsou tam i chtiví. a jsou to tací, kteří třeba hrozně trpěli, než je třeba někdo zamordoval. Že třeba mučil nebo tak. Jo? Třeba zažili jsme, že ženu, kterou nějak prostě nějak brutálním způsobem byla zavražděná, a předtím mu mučili a znásilňovali a tak, jo. A tahle ženská se potom stila chlapům. Jakýmkoliv. Jakýmkoliv. Kdokoliv tam přišel, měl problém. A velký problém, jo. Protože třeba bylo zrcadlo, které bylo 6 metrový a to zrcadlo takhle puklo, jo. V příčce takhle. A nebylo to žádným pnutím, protože už tam bylo leta, jo a teď viděli postavu a teď třeba se stalo, že chlap šel na záchod, jo, šel se vyčurat na záchod a najednou bouchly dveře a on tam byl zariglovaný, a kdyby ho někdo zamčel, jo, tak tam bušil tohle, to tak původe vřeli a on si myslel, že si z něho dělají legraci a když se ho opakovalo několikrát, jako jo, no tak už věděli, že něco je špatně. Co dělá v těch situacích? Dobře, dám příklad. Ta, ta entita měla problém s tím, takže se všem chlapům mstila. Mm -hmm. No ale vy jste zrovna dobrý chlap, nikdy jste nikomu nic neudělal, můžete být ten dobrák, ale i tak prostě se na vás... Co, existuje nějaká obrana, neříkám proti černé magii, ale prostě je něco, co vy můžete udělat, zachovat chladnou hlavu, nebo musíte oslavit odborníka, aby vám pomohl? Mm, snažit se zachovat chladnou hlavu a vždycky oni ten projev dělají z nějakého důvodu. To znamená, že tím svým projevem chcou upozornit třeba na příkoří, které jim bylo činěno. Jo? To znamená, když mu někdo ublížil, tak chce vyjevit tu pravdu nějak. Jo? No a když zavolá nás jako odborníky, tak my, když tam přijde, tak je ta entita schopna vám říct, co jí bylo třeba, jaký ublížilý ublížili nebo toto. Samozřejmě ne celýma větama, takhle to nejde. Jo? Ale stačí vykládat ty otázky a dostáváte odpovědi. V tomto případě jste dostával... Jaký odpovědi na otázky? Kdy, když se zeptáte třeba, Takhle, jestli... Pardon, pane Drábku, měl jste vy nějaký třeba indicie o tom, co se tam mohlo dít, nebo jak dlouhý ne. rozhovor vy děláte s tou entitou, než zjistíte, čím... Liču to bývá třeba, já nevím, hodinu, hodinu určitě. Jaký otázky kladete? Vždycky od toho základu, to znamená, jestli tam je kdo přítomný, jo, potom, jestli je to třeba muž nebo ženská, Jo, a oni se vám ozvou hlasem normálně, takže poznáte. Potom se vás, uh, ví, vím, potom položíte otázku, třeba jestli tam nějakým způsobem zemřeli, oni řeknou jak, teď jestli normální, přirozenou smrtí nebo násilnou smrtí. A to se tam ozve, co? Když se, ozve... se ptáte, jestli přirozenou smrtí a řekne ne, tak řeknete násilnou smrtí, ano. A oni odpovídají čistě zřetelně, ano. Ano. Ne. Nemá to nebo... takový ten ducharský podkres, pod mm, že to zní? mívá, mívá, mívá to někdy, je to jak z hrnce, kdyby to šlo. Jaký zvláštní, jo. Jak se říká hlas ze záhrobí, jo? tak takový, představte hlas, jo. On je blbý, když se to vozve ve chvíli, když jste někde třeba v nějakém prostoru, kde třeba něco, jak jste říkal, něco se dělo, fakt jako dost dlouhou dobu třeba se to tam dělo a vy jste v tom prostoru a je absolutní ticho a vy se ptáte a teď slyšíte šum tady tohohle, jo, takový to prskání a do toho najednou třeba půl minuta a do toho najednou šup. A je jedno, to bych chtěl podotknout, že skeptici říkají, to je rádio, jo, ale když budu v podzemí, jak nám se stalo v podzemí v Brně stránský skálí, kde nechytnete vůbec žádný signál, žádný rádio, nic tam nechytnete, protože to není možný, jo, dole, v podzemí. A nám se tam ozvaly ty entity, které tam byly, jo, které jsme pak následně, aby se ho vyčistilo, tak jsme jim slíbili, že je odvedem, co jsme provedli. Jo, a od té doby je tam klid, z čehož nemají rádi duchaři, protože oni tam vždycky jezdili lovit duchy jako jo, za každou cenu. A jedna skupina ze Slovenska tam dojela zrovna po tím vyčištění a byli naštvaní, že teda jedou takovou štreku a že tam nic není. Jsem říkal, kdybyste mě zavolali, abych vám to řekl, protože my jsme to vyčistili, my jsme jim to slíbili, tak my všechny ty štoly, to je asi dva kilometry štol, tak jsme vyčistili kompletně po tým odvedení. Jo? Takže je tam prostě teď takový příjemný prostředí. A je zajímavý, že když se odvedou, tak nastává úplně změna i třeba v těch rodinách. Jo? Že když je entita přítomna, tak většinou bývají třeba nesrovnalosti hádky, protože jak to spotřebová tu energii těm lidem, jo, třeba partnerům, tak oni najednou na sebe začnou být zlí a nechápou proč. Jo? Protože ta entita ne, že by podňoukala, hele, teď budeš křičet nebo toto, ne. Ale dochází k tak vysokému napětí a stresu, jo? tím, že oni se začnou soustředit na to, co tam je, jo, tak po té psychologické stránce vlastně dochází k porušení té psychické rovnováhy. Jo, protože říkám, je těch důvodů strašně moc, proč oni tu aktivitu provádí. Někdy to je, že vás co upozorní třeba. Jo. Třeba jsme měli, že měli letět lidi na dovolenou. Jo, a babička, která začala dělat nějakou aktivitu, tak varovala svoji vnučku, neleť. Jo, řekla jí normálně v tom spirit boxu, neleť. A ona říká, babi, a myslíš to vážně? Ano, myslím. Dvě slova, jo? A ona říká, když babička, ten hlas, říkám, opravdu to je její hlas, jako nemáte to třeba zkreslený teďka, jo, svým vnímáním, a ona říká, ne, Potvrzuje je to její hlas, jo. A neletěla. Neletěla na Tudovču a potom najednou se dozvěděla, že by do něčeho se dostala, jo. Kdyby tam bývala v tu dobu, letěla, tak by se dostala prostě do nějakého obrovského průšvihu. Já nevím, zemětřesení, cokoliv, jo. To funguje. Oni dokážou upozornit, jako by, protože oni tu budoucnost znají, jo a oni střeží ten klid vlastně ty rodiny, jo, říkám dědeček, babička, vnoučata třeba, jo, takhle. Nebo většinou to bývá maminka. Mě, mě takhle máma varovala, když jsme byli, jsme táboři na kurzu přežití v lese a o půlnocí najednou prostě mamča mě zbudila, objevila se přede mnou a řekla, my jsme ve stanu, jo? v lese. A Řekla: Okamžitě, okamžitě běžte pryč. Tak já jsem vzal syna, vypadli jsme normálně. Pardon, kdo, kdo vám to řekl, nebo jak, jak vám to sdělilo to, to, to médium? Nebo to, do podvědomí to jde, oni nemluví, nemůžou mluvit jako ústama, jo? takže prostě jde vám to do podvědomí. No a jenom jsme opustili ten stan, tak na něho spadla takhle tlustá větev. Mohli jsme být obrava po smrti. Jo, takže prostě. Jo? U nás hodně se tradovalo. Maminka mi to, myslím, říkala, že když teďka nevím, jestli děda nebo někdo z rodiny, kdo zemřel, takže to tak odpovídalo přesně času, kdy večer si povídali u svíček a ty svíčky jen tři, čtyři prostě zhasly, jo. Někdyž umřela maminka v roce 98, to bylo, tak umřela doma v ložnici. A tam jsem se setkal s tím, čemu se říká anděl smrti. Duchové si vybírají slabší kusy. Jednoznačně. Tak možná i proto se v těch filmech hodně to orientuje na děti. Je to možný? No, děti, děti totiž to vnímají, protože oni... E jsou ještě bez těch emocí, takových těch, jo, nejsou ovlivněni tolik tou společností, jo, takže ty děti proto jsou citliví. Mají to vnímání nastavené, že oni to vnímají, že to vidí, jo, vidí to a vidí to tak, jak to je v té skutečnosti. Když to ty rodiče už to nedokázají vidět, jo. Já říkám rodičům vždycky, když mají problém, že dítě něco vidí, Říkám, tak jsou dvě možnosti. Jedna je, že to dítě potřebuje získat vaši pozornost, ale nic se tam neděje. Mm -hmm. Ale pokud se to opakuje jo, a dochází tam třeba k ubytku té teploty, nemůžete to vytopit tam, jo, když radiátor prostě jede naplno, jo, že je tam jakoby teplo ve všech místnostech dost, ale on, že tam má tento problém, nebo pokud třeba mu tam začne blikat nějaký světlo z Neznáme jich příčin, než je povolená žárovka, že jo, což se může stát u těch usporek, tam je to zcela běžně najednou začnou blikát, jo, a mm. nic paranormálního, vyměníte žárovku a jedeme dál. Jo? Ale to jsou ty technické věci, které se dají jako lehce odhalit. Ale pak může být to, že tomu dítěti, třeba nám se stalo, že babička takhle kolíbala vnučku kolíbce, malý dítě, tak chodila kolíbat. Jo? A rodiče, když to viděli, tak to bylo, stalo se to proto, protože měli jako oltář, měla paní, měla svoji maminku a takhle na tým oltáři byla fotografie kolem zapálené svíčky a vedle toho její urna. Jo? Takže ona ju tam držela vlastně. Jo, ona ju tam držela. No a Nikdo by jí nevěřil, rodina jí nevěřila, manželi taky nevěřil a začali věřit až poté, co se začala ta kolíbka hýbat. Jo, představte si, ona no je dost těžká, najednou se začne kývat. Jo? Nebo jsme viděli v jednom místě, kde se stala tady vnupaká kousek od Prahy, kde se stala brutální vražda podnikatele, jo? tak tam měli houpačku a úplně za bezvětří v létě, jo, v podvečer, taková ta těžká houpačka pro ty dva lidi, tak se začala takhle sama houpat. Jo, když jsme začali komunikovat s tím dotyčným, co tam bylo. Proč ten dotyčný vynakládá energii na takhle zbytečné pohyby, když by tu energii mohl si vyšetřit na to, aby vám řekl větu? Protože to je pro něho blíž. Jo, protože neumí všichni komunikovat přes ty, ty novinky. Jo? Někteří s vám budou komunikovat, že vám zablíkají kontrolkama tady, ale ne, že to jde do červené kontrolky jo, a někdo zapláví fina třeba. Jo? To, to, jsou základní věci, které se musí právě odlišit. Uh -huh. To znamená, když někde přijdete, tak musíte vyloučit všechny technické věci. A k tomu jsou přístroje. Jo, k tomu mám prostě Tedy který mě je schopen zjistit, jestli je tam elektrický pole, elektromagnetický, mikrovlny, záření. Jo? To všechno můžu odlišit. Jako odfiltrovat, abyste... Odfiltrovat, jestli to tam je. Jo? Když tam nic není a ručička je prostě na nule, jo? a položím otázku a ručička se mě dvakrát vychýlí, položím druhou, zase se mě vychýlí, tak to je jasný, že to není samo sebou. Jo? Je dobře, může to být, někdo řekne, skeptici tvrdí, to je náhoda. Jo? No jo, ale všechno není náhoda. <laughs> Něco je záměr jo? a ten záměr není o té náhodě, protože se můžou vyskytovat věci, které jsou mezi nebem a zemí, který sebe lepší vědec není schopen pochopit do doby, než se dějou mu osobně. Jo, třeba jsem měl taky takový případ jednoho velkého slovutného, který dokonce na přednášce o mě říkal, že že no jo, drábek patří na psychiatrii, jo, protože nějakým způsobem prostě se tady zajímá o tyto věci a, a, není to normální. Já říkám, aha, dobře. Tak jsem ho vyzval a vzal jsem ho na takový vejlet, vzal jsem ho do podzemí a poprosil jsem ty entity, jo, aby teda se projevili v jeho přítomnosti. No a oni mě vyhověli. Jo, a on má zážitek do konce svého života. Ukázaná platí. Přesně tak. Jo, takže když mu, dáte, když mu dáte jako důkaz, ale který není pochopitelný, e, jenom pro tu chvíli, on ho pochopí, jo, ale pamatuje si do konce svého života, protože ho si nemůže, celo, nemůže si ho vysvětlit nijak. Já teda taky přihodím tu trošku do mlína. Mám kamaráda, který na Vinohradech má nahrávací studio. Mm -hmm. Má to v takovém jakoby přízemí. Oni dřív ty baráky, tyhle ty starší, byly mezi sebou vlastně propojený tak takový, jen takovýma dveřma mezi těma barákama se ano. dokázalo těma sklepama probíhat a řekl bych, že to je jakoby takový pragmatický člověk mm -hmm. a on mi říká, že nahrává a najednou slyší, jak v jedné místnosti, kde on má to studio, najednou prostě bum, rána, byla to kuchyňka, přišel k té tam prostě mu vyletěl ten šuplík a nůž mu tam ještě z toho tak jakoby trčel do, do vejšky a on říká, tak když se to stalo jednou, že to nechal bejt, pak se mu tam stalo ještě něco, dokonce to ještě slyšel v tom, v tom nahrávání a to má docela pěkně pod, odhlučněný studio, ale slyšel tam nějakou zvukovou stopu, uh, že se tam něco stalo. Mm -hmm. No a, a v tu chvíli jsem šel dát ven cigaretu dadadad, no, a že nakonec někoho zavolal a že tam přišel někdo asi jako vy a, a že se nevím, jak, se, jak, to, jak na to přišli, ale údajně, že asi za druhé světové války to byla nějaká část, kterou utíkali ti lidé mezi těma barákama, protože nemohli po ulicích se pohybovat a, a možná tam asi někdo nějak zemřel, něco, něco a říkal, že v té doby v pohodě. My jsme byli v jednom mlíně u Prostěhova jo, a tam jsme odváděli nějakého vojáka a měl se tam komunikaci a byl tam se mnou kamarád, pak o tom vyšel článek jo. A jeli tam dělat živák rádio KIS, tam bylo, jo. A přijeli tam a strávili tam noc v tom líně. A já jsem byl v tom živáku, jsem tam měl jako vstup do něho, takový celkem asi 20 minut, dost dlouhý, jo. Vždycky po pěti minutách to bylo, jo. A oni mě dávali otázky e, posluchači, a jel nějaký tyrák, a já jsem vykládal jeden případ, který se stal zrovna v té oblasti, kde on cestoval. Jako on jel a poslouchal, jo, poslouchal, a teď si uvědomil, najednou viděl cedulí, že je přímo na tom místě. Jo, a on je pak jako tohle, to pak říká, Pane Rábek, já bych vám tě říct, teď jsem se mále jo, posrál, protože vlastně jsem měl co dělá, bych vybral zatáčku. Je to možný, že já jsem tady teď něco viděl. Já říkám, já vám vyprávím skutečný příběh. A vy jste viděl záznam přízraku jenom, jo? Přízraka. Vyvolaný tím, když se o něčem mluví a stalo se to v reálu, tak to můžete vyvolat. Třeba když natočíte reálního ducha na video a pustíte ho někomu na nějakým setkání lidí, kde, kde budou třeba, když tam bude hodně takových nevěřících Tomášů, tak najednou jsou lidi, kteří prostě řeknou, jo, vždyť já, já, já to tam úplně, jo, a oni jsou tam, protože to vtahne, vtahne je to ale do reality, protože to není fejkovaný, to není dělaný efektem nějakým, že od dneska se dá cokoliv udělat, že jo, ve střížně, ale... Ale přízraků se netřeba bát, ty s náma komunikovat nebudou. Ne, ne ty ne. A to taky nějaký otisk minulosti. Neublíží. U nás třeba pocho pochodují takhle napoleonští vojáci, protože každýho 6. prosince je výročí vlastně bitvy tří císařů, že a já jsem paní u Brna a tam vlastně Napoleon mě hlavní stana kousek na kopci Santon, tam mějí střelectvo a tam to pochodovalo, jo, ty šiky těch vojáků tam pochodovali. A vždycky, když byly tady tyhle rekonstrukce těch bitev, o těch nadšenců, co tam po sobě jako stříleli, jo, tak pak volali druhý den lidi a říkají, prosím vás, můžete sem přijet, nám tady přes barák, prostě nám tady prochází vojáci. Jo, v těch uniformách, normálně. Ale to byly jenom přízraky. Jo? Já říkám, to se bát nemusíte, to jsou jenom ty záznamy v tom čase zachycený. To nejsou a proč se zachytí tenhle, tohle a ne něco jiného? Protože tam bylo strašně moc utrpení. Čím víc je utrpení, tím, čím víc je tam těhle těch úniku energie od těch strach, lidí, emoce, strach, a... silný emoce, tak ten záznam je prostě, jakoby, jak máte desku, že ho a do ní máte té drážky, tak to je to stejný. Akorát s tím, že tahle deska se dá přehrávat nekonečně prostě. Jo. jo? No. Pane Drábku, zeptám se, kdyby někdo potřeboval vaše služby, to se může stát. A dá se tím uživit? My se tím neživíme. S tím neživíte? Ne, ne, já se živím bylinama, jednak prodávám bylinky a jednak děláme ty kurzy proutkařský především, jo. Mám to na proutkarybrno.cz, tam mám i tu svoji tu Ghost Hunters Academy, jak jsem to nazval, protože jsem chtěl, aby prostě se vychovávali budoucí vyšetřovatelé těch paranormálních jevů, který budou mít prostě tu úroveň že budou schopni ovládat přístroje, ovládat kamery, jo, vědět, co, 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 si můžou dovolit, co si nemůžou dovolit. Jo. A nebudou to dělat kvůli penězům, kvůli zisku. Protože když to někdo začne dělat, tak ho to takhle ho to zkosí, ho to sejme. Jo. To se nedělá. Je to služba lidem. Přesně. Takže když nám někdo dá prostě za cestu, nebo což je jasný, jo, tak tady za toto, ale nikdy, ale když nám třeba někdo dal nějaký dár, jo, tak já ho zase posílám třeba na zvířátka, jo, nebo pro lidi, jo, třeba člověka v tísni, nebo kterýkoliv, jo, diakonii, jo, tak vždycky to tam pošlu a dělám i takový, jako bych řekl, o světu, dělal jsem přednášky pro neslyšící, jo, co jsou o duchách, protože i Ti budou možná ještě možná senzitivnější, ne? Neslyšící. Oni jsou daleko víc senzitivní a co jsem se podívil teda, protože nemůžou vnímat ten spirit box, jo, tak oni vnímají, oni vnímají třeba uh, ty energie, že oni vnitřně to slyší. Jo? Oni to slyší vnitřně. Jak kdyby jim to někdo překládal, jo? tak jak je dneska už je překládat, že jo? Dneska s neslyšícím se můžete bavit normálně přes překladač a on na vás mluví hlasem, ale on dělá vlastně znaky. Jo? A ten překladač to převádí do toho, což je úžasný, že to takhle je možný. Jo? Protože obdivuju tíhle lidi, protože se, jsou to úžasní lidé, já jsem se s nimi setkal. Jo? A Čech, Čech to je to je ta organizace veliká, která je, a to je celosvětová organizace, tady v Praze má právě pobočku, tak jsem pro ně dělá, teď zase budu dělat zase takový projekt, jako v tím pokračování, že teď to chystáme jako varování pro děti, aby bylo, aby nechodili na internet a nedívali se jako s nějakým velkým nadšením a zájmem na různý takový hororový uh, videa, jo, scény a to protože jim to může navodit nějaký staví a oni pak mají problém se spaním a takhle. No to se chci zeptat, co říct závěrem. My máme doma takovou zásadu, že se než jdeme spát, nekoukáme na negativní věci, snažíme ano, se ano. si projektovat, no nebo koukat na komedie. Hmm. A já on teda hodně rád. Jo, já to mám. Ale je hmm. fakt, že člověk, když to kouká víc a víc tak se dostává po takovou deku mi přijde chvilkama. Tak co byste teda doporučili lidem, aby no, pochopitelně, asi aby se těch duchů teda nebáli, pakliže teda mají kolem sebe něco, aby se nebáli. Ta síla té pozitivní myšlenky asi taky funguje dobře. Určitě to pozitivní myšlení lidský, ale důležitý je tam ještě ten respekt, aby byl. Jo, takže nepouštím se do toho, že budu sledovat film, s nějakým velkým zaujetím třeba ten horor, protože když obou sledovák si musí uvědomit, že když pak půl třeba na záchod, tak najednou je to nějaké místo, kde je ticho jo? a jsou tam jenom já a teď je třeba ještě je to navoděnou atmosférou třeba půlnocí jo? a před tou půlnocí samozřejmě tam můžu něco, nedej bože, když tě zablíká žárovka. Jo? Tak to je jasný, že se člověk vyléká i tady z těchto věcí. Jo. A pozor, z druhé strany si to může i svým strachem ovlivnit. Přitáhnout protože to k sobě. Měli jsme, měli jsme případ, kdy mladá holčina, 17 letá, jo, ve stylu gotik, jak je, že jo, všecko černé, ty černý, ty černý, černý vo, oči, všechno, tak v tomto stylu a nechala si udělat postel, maminka ji nechala vyrobit postel, která byla stylu, jak zbytovní brána. Jo, představte si, že spíte na železný posteli černý a tady máte takový ty, jak je na řbitově ta brána, aby to tam měla jako reální. A ta holka začala mít takový strach, jo, Propadla tomu. že ta postel s ní normálně vybrovala. A ona myslela, že to dělá entita. Jo? A my jsme přišli zjišťovat, o co se jedná, protože ona z toho začala být prostě jako už, už byla hranice, kdy už by musela jít psychiatrový. A já říkám, pozor, tady je nebezpečí to, že ona se do toho nacítuje. A ona chodila na hřbitov jo, a tam si sedla na ty nejstarší hroby, co tam byly. A teď si tam jako hověla jo, a užívala si ten styl. Ona, ona měla styl života nastavený a neuvědomila si, že jí hrozí nebezpečí. A ne nějaké entity, ale to, že tomu propadne a nedokáže rozlišovat realitu od něčeho, co může být mezi tím. Jo? Tak se to taky vyřešilo, jo? protože kolikrát se člověk setkává fakt s lidmi, kteří si ani neuvědomují, co činí. Jakoby. Jo? A snaží se, snaží se, že jo, máte třeba, jsem viděl skupinu, která, že jo, zavolejte, okamžitě vymítáme všechny démony. Máme velkou praxi. Horchálinka. Tam zavoláte a řeknu, tak kolik máte za sebou případů? No teď máme asi třetí případ. Říkám, no máte úžasnou praxi teda, to jako vás obdivuju. A jaký způsobem to činíte? My k tomu používáme magický rituál. Říkám, a víte, kde se nacházíte? <laughs> já se mm -hmm. v prčicích, jo? No jo, a myslíte, že to nemáme dělat? Říkám, hele, já mám takový jedno, takový moto, my máme jedno svoje, jo, a to je, že pomáháme živým, aby bylo pomoženo mrtvým, a pomáháme mrtvým, aby bylo pomoženo živým. Že ono to souvisí. Jo, tady tohle. A říkám ještě poslední jednu věc, a to je ta, že nedělejte to, na co nemáte koule. Jo, lidem. Protože hodně lidí se do toho pouští a neví, neví to, co je zatím. Jo, něco začnete dělat s velkou vervou, ale vy, vy nevidíte, nevidíte do toho zákulisí, co se tam opravdu děje, to vy tam nevnímáte. Jo. A začnete to vnímat ve chvíli, až do toho spadnete, ale to už je pozdě. A někdy ten návrat je velice těžký, jo, někdy, někdy to rozháže třeba partnerský vztah. Jo, hodně lidí takhle skončilo, že, že jim to úplně rozhodilo, protože chlap se začal zajímat o entity a manželka se jich bojí. Tak si představte, to nedjede k sobě. Ta ženská mu buď uteče, jo, anebo prostě dojde k nějakým obrovským konfliktu mezi nima. To říkal náš dnešní host, lovec duchu Jaroslav Drábek. Já moc děkuji za rozhovor. Rád jsem byl vaším hostem. Třeba se stalo, že kolegyně stuhla prostě a nemohla se pohnout z místa. A jsou nějaký případy, kde se, k kterým se nedalo pomoct? A to nemůžete udělat, jako to udělali Vorenovi, že prostě na ně nastoupíte takovou nějakou zlejší technikou? E, třeba Panenka, je ta panenka, jo, známá, Anabel. Že jo? E, aniž by věděli, tak v Podkroví se jim tam scházela vždycky v sobotu, v neděli nějaká skupina nějakých satanistů. A místo, aby ho políbila, jo tak ho kousla do tváře a ona byla posedlá. To byl vymítat a on to dělal dvakrát a nešlo mu to. Když vymítáte, vy musíte z té bytosti, z toho démona, vy musíte dostat prostě jeho jméno. Skříci, Elfi to stejně jak je doma, skřítek hospodářík. Znáte? Nebo ne. zášupník. Třeba v Biblii je to popisované, co by kniha hříchů. Jo? Proč na hříchů? Už se těším, až přistanou tady UFO, zemšťaní, jo. Uh -huh. Tak tak dlouho na to bude hodně lidí myslet, až se to stane, jo. Že je něco, jak se říká, mezi nebem a zemí. Tam to člověk nejlíp pochopí. Tam jsem se setkal s tím, čemu se říká anděl smrti. V tu chvíli prostě to šlo takhle dolů, ta teplota. I tak se mi zavolá kněze, zavřela oči a zemřela. I believe I can fly. I believe I can, Easycast. Sponzorem dnešního dílu Easycastu jsou nikotinové sáčky Velo, které mám úplně náhodou v ruce.